Servus a vítejte. Jak to tak vypadá, budem muset znova oprášit meč, protože manu už nemám, respektive skoro nemám. Tak, pojďme teda se podívat, ale blbost, já jsem chtěl tohleto, no tak. Takže ještě, jo, to bude v nějaký tý hoře, vole. Do prčic. I'm looking for the tombs of some Saurian hunter. Okay. I've seen anything like that. But there is one ruin near here, sealed with some sort of... Jo, to bude to, vole. Wait, we're under attack. To arms. Cože? Do pr... Ty vole, vy jste kreténi. Vy jste fakt debilové. Do prdele, jdi do hejzlu. Ty pičo, vole. Ty vole, oni tam... Hej, uhněte. Ty vole, co to je za silný pí... Jdi do pr... Ty pičo, tak to mě poser, vole. Najednou, ty vole, se s ním jdu pobavit, ty vole, a on mi řekne, jsme pod útokem! Do píči. Super, ty vole, takže... Moment, já si teda cestou tady dám pár těchhletěch. OK. To je super, ty vole. Hej, kde ses tam vzal takhle rychle, ty píčo? Hele, já jdu dost na střechu. Nejdu na střechu. Do prčic. Tak nic, vole. Super, ty vole, ty jsou fakt silní jak pí... Hej, ty vole, já si mě nic neudělám. OK, ty kreténe, vyjebanej píčo! Vydrž, já potřebuju tady... OK, v pohodě, v klídku, hele, prasátko. Nechovej, ty píčo, to je kokot! OK, tak. Dál. Do prčic. No tak. Tyve, kolik má tady ten píčus? Ty pičo. Hej, teď ale Lizard Invest... To jsou kundy, ty vole. Super. Dobrý, mana, to se bude hodit. Ty vole, tohle mě štve, ty vole. Hej, já nevím, jestli... Tak jako asi jsem nemohl, ty vole. Ty vole, mluví takových věcí, ty vole, bych to měl všechno prodat a nakoupit ty vole. OK. No problem. Just help us do whatever is necessary to make the attack. OK, super. Tak to je super, ty vole, to jsem udělal taky úplný hovno. Tak to je v prdeli, vole. Počkat, takže. Moment. To znamená... To musí být tamto, ty vole. To musí být tamto. Počkat, já budu se muset najíst, ty vole. Počkej, vole, on tam... Moment, tam je postýlka určitě, vole. Tam je určitě postýlka, vole. Já jsem jenom idiot. Počkat, ale já bych to mohl udělat tak, aby nezemřelo tolik lidí. Ale... Na to už je nejspíš pozdě. Nebo pozdě, asi není pozdě, ale jako nechtěl bych... A nebo ne, jo, počkej, tak zkusíme, jako nechtěl bych, aby umřeli všichni, ale... Moment, já to udělám jinak, load.
tady, počkat, tak, první věc, co udělám, takže, hele, v klídku, tak, já se jdu vyspat, uhník, slepičko, tak, já se jdu vyspat, protože tím si získám vlastně všechno, co potřebuju, to znamená manu a zdraví, super, pardon, tak, máme krásné nové ráno. Safe, ale ne, vole, tady to safenem. Tak, super. Tak. Ty kreten! Aha, já už nemám manu. Ty píšťalo, vole. Do prdele. Tak to skončilo ještě hůř, ty vole, než jsem myslel, vole. Než předtím. Já jsem to neuložil předtím, že ne? Ty vole! Kurva, já vás seru, čuráci. Jsou debilové. Do prčice, a to musím zase všechno pozbírat, vole. Ty vole, tak to mě poser. Takže stejně mi umřeli všichni, vole, i když jsem měl plno. Já se na to vyseru, ty vole. Tak to je super, vole. Tamhle ty tam obdělávají, ty vole, zahrádku, vole. Ani se nehnou, vole. Na nic, vole. Tak jo, no. Tak to nebylo vůbec do... Počkat, cože mám? Golden coin. Nechci. Tady mám určitě nějaký ty vole, já budu řešit peníze, ty vole. Ach jo, no, nevadí. Zkrátka, dobře, jdem se podívat teda tam, kam bych se podívat měl. To znamená... Aha, jablíčko. No, nevadí. Zkrátka, nevyšlo to ani při tomhle tom pokusu. Ale teď už vím, že jsem... Dopr... OK. Game. Save. Tak, hele. Lizardman. Nějaký Elite Warrior. Ty pičo! Ty pičo, počkej. Ale neber si to, vole. Potřeboval bych pomoct, kámo. Čtyři. Je to blbec. Super. Počkej, ty vole, máš úplný hovno, vole. Ale hovno. Takhle. Pojďte sem, kreténi, zbabilci, blbý vole, blbouník, debilové, idioti. Kolik má tam ten? OK, konečně, vole, debilové, vole. Ty já tady mám. Skončil z blbečku. Do prdele. Ale hovno, vole. Tady. No tak. Dopí! Ty jsi kreten. Hej, tak seš debil, nebo idiot vymrdanej, vole. Čuráčku, zasranej! To je kokot, vole, vyjebaná kundo! To je píču zasranej, ty vole. No to říkám, ty vole, jako tady tím mečem, ty vole, prostě nejde úplně bojovat, vole. Nebo jako nejde, vole, no.
Lizardman, hele. OK. OK. Tak to jsme vajzlu. No tak. Vem si další. Hej, kde jste kreténi zbabělí, vole? Dementi vyjebaný, vole. Kolik máš? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Super. Ty vole, potřebuji ale další. Další manu. Experience 320. Můžeš mě... Hele, já potřebuju... Ty vole, nevím, jestli s mečem to má smysl. Hej, kreténe. Kde seš ty píčusy? To je kokot, vole. Jedna... Já potřebuji tak tři. OK, ty vole, pomož mi, ty vole! OK. Dobrý. Díky. Počkat, já bych potřeboval asi se zase vyspat. Asi se zase vyspat. Počkám dopoledne, vole. Počkám jenom sem. Dobře, teď už je ráno, takže v cajku. Tak, a jdem se podívat, co mají tady ty u sebe, vole, kreténi. Bych to možná mohl uložit. Možná bych to mohl uložit, protože když máš postýlku poblíž... Kde je ten pošuk? Jo, tady. Dobrý, on má stejně hovno, vole. Autosave, jo. Kolik jich je tam, ty vole? Mhm, no tak když mám... Ale blbost! Kurva. A jedno, vole. OK. No tak, jdi do háje. Hleme se, další teleport stone, super. Super. Si myslím, že to bude tady, ty vole. Jop, to musí být ono. Akorát, že tady jsou ty. Moment, já to udělám jinak, vole. Game. Low, dáme si ten autosave. Protože jsem vyplácel jednu tu. Jednu rostlinku. Já vím, že to bude blbý, vole, po každý, vole, si dávat. Tak, pojď, blbečku. Hele, raz, dva, tři, čtyři, pět. Do prčic, ty vole, ty jsi kretén. A do prdele. A do prdele. Hej, to si děláš prdel, ne? Tak, unda, vole. No nic. Tak ty vole, jsem netrefil, ty vole. Jsem mi normálně měl trefit, ty vole, normálně všechny. Nebo všechny, všichni, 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 vole. Píči, vole, čuráci. Kde se čuráčku? Ale jedna, OK. Jak to, že tady? No do prdele. Jedna ze čtyř. Jo, aha, to byl nějaký lídr, ty vole, jak to, že? Super. Počkat, to si beru, kámo. Sice nevím, k čemu mi bude 78 nožů. Tak. Já to jdu uložit. Já to jdu uložit. Game, save. Takhle, yes, OK. Tak, zkusíme to. A co mám jako získat tady, ty vole? Já nevím, jestli tady někde něco. To je nějaká píčovina, ty vole, zase. Tak pojď, ty kreténe. Ty seš čurák, vole! Hej, jak to, že... Hej, ta kunda...
Takhle jdi do hajzlu, píču, zasrná, skru. Cípni už. Ale tady já si myslím, že nic nenajdu. Nebo, hele. Aha. Já jsem idiot. Já jsem fakt idiot, vole. Já jsem tam viděl, ty vole. Říkám, ty vole, tady něco spadne. Hm, a spadlo, vole. No, nevadí. Takže, do píče, teď jsem ale... Nesrte mě, ty vole. Tak. Takže zkusíme teda, moment, co tady máme ještě za tu, za přísadu. Mana 5. Cože? Síla plus 1. Co to bylo? Když jsem si dal manu, ty vole. Mana 15. Ty vole, rum. No dobrá. Dalších 15. A dáme to ještě jednou. Tak. OK. No tak. Takže takhle. Ne! Do prdele, vole, kurva. Já se z tohohle pobleju, vole. Tak. 4. A pojď, ty sráči. Takže. 5. Super. Dobrý. Tak. Ten druhý je kde, vole? Sajrajt. Tak, super. Level up. Dobrý. Tak, OK. Super. Já nevím, jestli to mám ukládat, nebo ne. Hele, mana, to beru. Jo. Takže tady je úplný hovno. Fajn. Fajn. Takže já tady potřebuju najít... Ne, tady taky nic není, takže já musím jít tamhle, ale... Jo, tamhle je, vole, game, save, jasný, yes. Tak, íč... Jo, počkat, hele, moment, vole, kámo. Kámo, vole. Teblbec, vole. Tak pojď sem, ty kreténe. Tady byl. No nic, já to zkusím takhle. Počkat, kolik mu uberu? Minimum. Nevadí. Ale on prostě nepůjde, ty vole, píčus. Tak pojď, ty sadejte, vole. Počkat, můžu trefit do tý, abych nemusel použít kouzlo? Nemůžu. No, nevadí. Tak sejmem tohle. No pojď, blbečku. No pojď, ty sráči. Ne. Nepůjde. Já nevím, jestli tady to se... Jak to, že to pičo na něj nefunguje, vole? No to funguje jenom na lidi, vole, do píči. Mrtky vyjebaný, vole. Kde seš, ty hajzle, vole? Seš, ty sráči. A do prdele. A do prdele. Jedna. Druhá, já si myslím, že tři budou stačit, vole. Jo, tři budou stačit, vole. Kde seš, ty sajrajte vyjebanej? Jak to, že? Hej, on si zase, ty vole, do píči, vole. Hej, to si děláš prdel, ne? Zase nějaké elitní, ty vole. Jak to, že má zase plnou tu, ty vole, do prdele. Plnej život. Čuráček vyjebanej. OK. Moment. Ty vole, ještě dvě ti dám a seš prdeli, vole, kámo. Do prd... Tak, to už vezmem. T-
To je píčo, zmrdaná kůda, zesraná, spíčená, dementní, zmrdaná mrtko, vole. Ach jo, no nic. Jsem mohl prostě píča. Já jsem ho ustřídat víc, vole. Počkat, takže. Tak. Krát mě sere, ty vole. Že to na něj nefunguje, do píči, vole. Do prdele, vole. A tak. Jsem řekl tohle, ty vole, že chci. Takže ještě tak 4, vole. Rychle. Ale co kdyby jsi šel do plamene, ty parchante, vole? Ty sráči, skurvená, vole. Tak, ale já pořád nemám toho, vole, do píči. Počkat, jak to tady skočím? Jo, skočíme tady, vole, spadni. Super, nevadí. Tak. Jdem se vyspinkat. Já nevím, jestli next noon. Třeba takhle, vole, to je fuk, vole, já na to seru, vole, potřebuji další to. Potřebujeme další. Hele, počkat. OK, tak jsem na svý cestě, fajn. Když teda, to prdele, se praštil od střechu. Tak, když teda jinak nedáš. Tady to bude prostě na píču zdlouhavý, vole, protože po každém souboji bych chtěl, no, nebo chtěl, vole, měl. Měl jít se zpátky vyspat, vole, tady by snad nemusel být vůbec nikdo, nebo už by tady nemusel být vůbec nikdo. A jdem se podívat, co teda se tam skrývá, vole. Nejpíš zase nějaká píčovina. Tak, uložíme to, protože já budu muset využít tu telekinezi, vole. Jako se mi úplně nechce ty vole další kouzlo použít, vole, do prdele. Tak, super. Hej, ale... Si děláte prdel, ne? Co tady? Barry, nevím k čemu. Moment. To je ten elitní. Ty ve kolik potřebuje ten elitní, vole, vymr. Co je to tamhle, vole? Deset. Jo, počkat. Do prdele! On mě zabije, ty vole! Ne, počkej, takhle. Tyhle, to jsem si moc nepomohl, ty vole. Já bych si fakt měl dát, jenže to je tyhle na piču. Já bych si měl dát ten room. On stejně budu muset... No nic, ale abych to prošel. Počkat, já to stejně budu muset projít, vole. Hele. OK, nevadí, kolik má. Hodně ještě, ty vole. Do prdele. Tyhle, už nebudu mít nic na manu, vole. Já se posadu! Do prdele, ty jsi kokot. Ty čuráčku. 4 zuby, k čemu jsou 4 zuby, ty vole. No nic, jdem se zase vyspat. Fuh. Tak, když už jsem teda tady. Ale není to úplně tak, jak by to asi mělo být, ale vole, ten meč mi prostě vůbec nepomáhá, vole. Respektive, já jsem se vyspal do večera, vole, no to je jedno.
Ten meč mi vůbec nepomáhá, respektive já mám tyhle meč skoro na, no, nevím jestli 7. nebo 8. levelu. Jo, počkat, vole. Já jsem to pak nevylepšil. Co? Teď jsem to vylepšoval, nebo jestli se mi to jako, jestli mi to klesá, vole, ta píčovina, ne? Myslím, že jsem se to jednou naučil, tak bych to měl ty vole zvládat s tím do psí díry. No nic, jdem teda prohlídnout tohleto, to bude jako jediný úkol, který, nebo tady respektive ne jediný aktuální úkol pro tuhle aktuální epizodu. Tamhle není nic. Tak, OK. 105, dobrý. Tak, fajn, je to nahoře, dobrý, to sedí. Tak, je to správně. Tak, já to uložím tady. A jdeme se podívat, co tam skrývá, co schovával ten pošuk, vole. Hovno. Kurva. Prdla, tady budou další, ty vole, nebo... To je zase nějaký ten vyprcanej High Priest. Super, vole. OK. OK. Moment. Hele mese, mana potion, ten bych si mohl rovnou dát, vole. Tyhle, tady je zase... Tak moment. Tak moment. Save. Tyhle, budu potřebovat toho, vole, doprčit tu bariéru, otevřít, vole. Open locks, destroy... Ty vole, destroy. Jenže já ji nemám, ty vole, co je tady to? Required seal, mana root. Tak počkat, já budu potřebovat něco na manu. Co mi dává manu? Tady, 10. No, já nemám ty vole to kouzlo, vole, do píči. Tak si dáme třeba tady ještě tohle, vole, to je fuk. Tak, moment, já jsem to uložil, že jo? Počkat, mám to. Game, load. Jo, dobrý. Takže destroy. To mi jako nevím, jestli je úplně k něčemu. Potion, super. Hele. Strong. Potion. Co je tady, ty vole? Dobrý, ty pičo. Já jsem se lekl, ty vole, že jsem se malem posral, vole. Tak jenom skeleton. To by nemusel být problém. To bych mohl dát toho, vole, mečem. Tyč! Hej, tak seš kokot! Tak tohle mi je tak nějak jako k hovnu, vole. Já budu potřebovat tam tu bariéru. Počkat, máme? Ne, on tady nic neschovával, píčus, vole. Tak to je skvělý, vole. Tak to je fakt jako skvělý. No, tady už je hovno, vole. Super, vole. Takže já se budu muset zase vzdálit. Počkat, kudy jsem tam přeš? Hej, do prčic. Jo, dobrý. Já budu potřebovat ty. Super, ty vole. Super! Magic barrier. Super, ty vole. Tak to už nemám. Tak to už nemám. Kurva, kolik mám manu? Potřebuju mana root. Já nevím, co je mana root, vole. To je ten kořen. Tak to je v prdeli, vole. Ty jsem si všechny sežral, vole. No nic, tak jdem zase zpátky. Počkat, Western Volcano Keep. Tak. A teď nevím, jestli, nebo tady jsem musel získat něco, vole. Tak, já si koupím od toho svitek, vole, tady budu nakupovat ty vole svitky, vole, do píči, vole.
Ale počkat, jak jsem na tom s penězma? 5 000, to si myslím, že nebude problém. To si myslím, že nebude problém. A nemám někde ty vole jako blíž, vole, že bych tady šel. Co tady ten může? I need to talk. Jo, aha. Jo, je to kokot. Je to kokot. Tak, počkat, how about destroying the island? Blablabla. Aha. There is a fire and control it. And if the Inquisitor gets things right, the Titan's presence is preventing the island. Bla bla bla. Bla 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 bla. Tak. Ty vole. Dobrý. Počkat, new quest. OK, takže mám další. Fireball. Počkat, kolik mám těch, vole, kolik mám? Moment, kolik máme? Hele, 20. Fireball. Jako ten fireball by nemusel být špatný. Mana, mana, mana. Ty vole, plus do many. Ty vole, to mi je úplně k hovnu. Respektive ne úplně k hovnu, ale když půjdu teďko do many. I need scrolls. Tak. Hej, to si děláš prdel, ty píčo, vole. On jí nemá, vole. No tak to mě poser, vole. Mana, mana, alchymie. I need potions. Beru všechny, vole. Za 690. Tady to je za 100. Počkat, já mám. Teď mám ty recepty. Aha, já potřebuji mana plant. Super, vole, to je mi govnu, vole. Mana mushroom. Aha, tak to mi je taky úplně govnu. No nic, beru. Jasný. Yes, vole. Hej, ale. Já potřebuji svitek, ty pičo, vole. To si děláš prdel, ne, ty vole. Že nemáš ty vole inferno. No tak to mě poser, ty vole, do prd. Tak to se pobleju, já se fakt pobleju, ty vole, počkat, ale máme něco, počkat, jak jsem na tom. No tady mi to pořád ale ukazuje do tý. Jste měl dát jinak, ty vole, píči, co je tady, vole, Esteban, kde je Esteban, vole. Esteban je tady, vole, do prdele, vole, tady nic. Tady teleport stones, no to mám tady, vole, planes, ale já potřebuju ty vole. Co tady, vole, zase Carlos, vole, jo, takže sem můžu. No tak to moment, tak to berem Harbor Town. No tak to jdeme do Harbor Townu, vole, za Carlosem, vole. Protože ty vole, počkat, co, to Volcano, Western, Harbor Town, dobrý, končím, vole. Ty vole, tohle bude ještě tak na miliardu hodin, ty vole, do píče, než najdu všechno. Než ty tady získám všechny svitky, ty vole. Jo, potřebuji sem, dobrý. Pohodě, jste v cajku? Jste v cajku? Jseš v cajku? Dobrý. Dobrý, co ty, kámo? Jseš taky v cajku? Tak jo, jdem si pokecat s Carlosem. Já doufám, že ty vole mi dá něco. Jseš tady, dobrý. Tak, bla bla bla. Inquisitor je kokot. Bla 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 bla. We found Fire Titan. Bla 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 bla. Dobrý, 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 dobrý. Jo, dobrý, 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 dobrý. Celk jasný, takže co si myslíš o Inquisitorovi teď? Je to čurák, to jsme si mysleli všichni od začátku. Pak mi budeš věřit. Co? Armor or Inquisitor? Super. Mendoza set, bla bla bla. Tak. Ty vole! Takže strange stuff back. Super. OK, no tak to je paráda, ty vole, tak to je hodně velká paráda. Mám novej ten. Ale mám tady teda další úkoly. Respektive moment. Ty vole, je to prčic, ale já potřebuji ty svitky do piči, vole.
Don Esteban, Lizard. Tak počkat, tady Carlos, Leto, Lídr, vole. Do prčic, vole. Lizard, tady Mangus, tady Lídr. Find it. Jenže já potřebuju toho, ty vole, do prdele, vole. A počkat, zkusíme se teda tady podívat. Jestli tady něco nenajdu. Kámo? OK, pokecáme později, jasný, chápu. A tohle je... Ježiš. Jo, je to kokot. No, dobrý, necítíš se... Blablabla, ty vole! Super, ty vole, to mi dej, ty vole, řeknou úplný hovno, vole. Počkat, počkat, počkat. Počkat, já nevím teďka moment, kudy se dostanu? Moment. Takže počkat, já jdu teda. Počkat, já to potřebuji nějak projít tudy, ale. Pak se když tak otočíme někde, ale. Ale tady někde byl ten. Mohl vidět. Ten vole. Tady to je. OK. Do prčic, vole, no nevadí. Takže počkat. Ty ču... Můžeš mě pustit, ty kret... Ty jsi debil, vole, vyjebanej, vole. No tak jo, prdele. Takže počkat, já to pak budu muset teda obejít. Takže, jak jsme na tom s těma, s... Teleport Stones. Ty vole, Harbour Town, vole, tak to mi je hovnu. Takže tady. A potom, takže počkat, já bych to mohl zkusit s Undertowns. Report Druid nechci, vole, to jsem dál, ne? Ne, no vole, tady to, ty vole, nevím, tohleto, Lizard. No, já potřebuji se dostat sem, ty vole. Moment, a sem, takže, no nic, vole, já jdu. Počkat. Mám tady někde ty? Nemám. Ty vole, tak to mě poser. A kde se ženu leta, vole? No nic, jdem to zjistit, respektive zjistit, jdem to projít prostě. Myslím, že mě ten pošup pustí, ty vole. Ještě navíc, ty vole, když teď mám to. Co tady ten, ty vole, mám se naučit něco s mečem, máš seru na to, vole. I když, ačkat, zkusíme to uložit. Save, yes. Hele, tak, teach me, jasný, sword 5. Beru. A sword chest. You can wield weapons sword with the one hand. Super. A tady už nemám to. Dobrý. Takže zkusíme. Teďko, když si dám tady štíty. Počkat. 3, 2. Takže vezmu tohle ještě navíc. Leather helmet. Jo, to si nechám. Hele, 60. Ty vole. Tu vlog, tu nemají šanci, čuráci, vole, dexterity, síla. Počkat, já mám tady síla 8, dobrý, tak. Když vezmu bouchačku, tak mám rovnou meč, super. Teda meč. Když vezmu meč, tak mám rovnou ten, ty vole, jdu správně, jo, jdu správně asi. Já nevím, kdo by mohl dát svitek na ten, vole. Já jsem... Předpokládal, že ten pošup, ty vole, do prdele, kam zas jdu, ty vole, já jdu úplně na druhou stranu zás, do píči, vole. Že ten pošup, ty vole, mi dá svitek s tím odstraním bariéry, takže jsem v prdeli, vole, bez toho. Já se tam dál nedostanu, ty vole. Nebo jako jediný, co můžu, tak jako... Jo, mám. Tak dík, ty vole, ty jsi mi taky řekl hovno. Tak, v podstatě ten mi měl dát, vole, ty svitky, vole, píčus, vole. Ten mi nedá hovno, ani hovno, vole, počkat, já se podívám ještě tamhle, to byl nějaký kouzelník, ne, nebo něco takovýho, něco jako kouzelník. Ty vole, jdi do prdele, vole. Potřeboval bych archery. Super, ty vole.
Počkat, vole, já mám dexterity 70, ale já mám tady piercing damage 30. Tak nic, vole. Tak dík, kámo, počkej. Tak nic. Tak to je v prdeli, vole, já nemám tu bariéru, vole, já ji prostě nepřekonám. Kdo ještě prodává ty, vole, svitky? Bo kdo by mohl prodávat svitky, ty, vole, když to nemá učitel, vole, svitků, vole, tak jsem v prdeli, vole. Co máš, vole, spíl, teda spíl, vole, magic mealing a light spell, vole. To mi úplně hovnu, vole. No nic, ale můžu se dostat ven, vole. Ty vole, děl prdele. Tak, ok, ty vole, abych se mohl prospat, ty vole, to je dobrý nápad, když už jsem teda tady. Tak, vlez tam, jo, lehni si na štít, blbečku. Tak, další ráno, vole, kašlu na to. Jdeme ven, zkusíme si teda dát toho, zkusíme teda jednoho toho lídra, by mohlo jít. Hej ty píčo, vole, vy jste čuráci, vole, takže já budu muset, no tak to jsem udělal úplně zbytečně, vole, všechno celý, ty vole, to bylo úplně zbytečný, vole, do píči, vole. Takže kam jdem, vole, moment, já potřebuji, ale hovno, vole, já potřebuji tady to, vole, kam bych mohl jít, ty vole, takže nejdřív, nejspíš Sotruins, vole. Vy jste kreténi, ty vole, no mi teďko nikoho nepustí, jo, vole, nebo co. Tady. OK, vole. No, tak seš kokot, vole. Budeš tu mě co, blbečku, už zmizím, vole. Tak, a teď. Moment. Teďkonc teda outside, takže jop. Takže tady, ale ty už jsem sejmul, ne, nějak. Kdo ho mám? Jo, tamhle jsou ty kreténi. Prdele, vole. Game. Safe. Jasně, že jsem safe. OK, tak. 4. Lizard Warrior. Elite Warrior. Leader. Elite. Jo, prdel. Ty vole, on je tady jak namrdáno. OK, tyhle vůbec nezjistili vůbec nic. Super. Mám někde tady možnost se prospat? Nemám, ty vole, tady ta... Počkat, hovno, vole. Moment, autosave, super, super, autosave beru. Počkat, já udělám ještě něco. Já jsem teďko teda tady vzal jako spoustu těch, takže to dáme na 9. Takže to dáme na 9, jenže ty vole, to půjdu, ty vole... Musím obejít celý, ty vole. No nic, jdeme na to, respektive... Zkusíme to teda takhle. Tak. Elite Warrior. Tak. A oni jdou všichni tři, vole. Do píče. I ten lídr, vole. A to jsem v hajzlu, vole. To jsem v hajzlu. Tak, dělají ty kreténe. A do prdele. Do prdele, počkat, takhle. Super. Do prdele. Už jenom ty. Do prdele. Tak to zkusíme takhle. To je kokot. Ty vole, dobře. Budu se muset někdy vyspat. Hej, jak to že? To si děláš prdel, vole, ze mě. To si ze mě děláš prdel, ty vole. Kde jsou ty dva další? Super. Takže to mám hotový teda v tomhle případě. Hej, kde jste, ty vole? Kam spadly tam ty dva, vole? Když jsem je sejmul taky někde, nebo tady někde už. Jo, tady. Super. Tak, a teď konc, ty vole, to je v prdeli, vole. Takže tady, Volcano Temple, já se potřebuji dostat pak někam sem, za Donem Estebanem, to je jedno, vole. Takže teďko sem, jenže, takže jdeme asi, počkat, tohle nic, tady ty vole, prostě nevím, vole, já, hele, půjdu stejně sem, hele,
Takže zkusíme tady to rozebrat, ale to až v příští epizodě. Teď konc, ještě co udělám, tak to je, počkej, jak jsme na tom. Tady, jak jsme na tom, zatím ty vole level 126, tam mám 119. Počkat, já potřebuju... No, zkusíme tady najít někde... Já nevím, jestli tady je nějaká ta... Tamhle nějaká stavba. Takže se jdem podívat. No tak, ale vyskoč ty kret... Tady nevím, jestli ale ty vole mám postel, vole. Nebo jestli mají postel. Tak měli by mít. Je to to, co si myslím, že to je. Je to ono. Je to ono. Super. Tak se jdem vyspat. Projdu teda tamhle. Vydrž, kámo. Pak si pokecáme. Tak. Zregenerujem. Dopoledne třeba v pohodě. Mělo být ještě ráno, takže se prospíme a jdem na to. Jo, je to kokot. Tak, ale teď konc. Já teda potřebuji tady dolů. Tady dolů, moment, dáme si tady, takže tady dolů, OK, zkusíme to tam nějak se dostat, vole, to je poslední, jestli co udělám, ale já potřebuji tyhle tak asi 80 tisíc ty vole na ty, 80 tisíc zkušeností, to si myslím, že mi nedá ty vole tady ten úkol. No, nevadí, budem teda šetřit ty vole, já potřebuji lety, prdele, počkat, jak jsem na tom s manou. Jak jsem na tom s manou, ty vole? Manu 70. Kdybych ty někde získal manu. Počkat, co ty mi řekneš, kámo? Tak jdi do háje, blbečku. Takže takhle. Takhle, počkat, a kde to má být, ty vole? Jo, takže já musím tamhle dolů. Fajn. Počkat. OK, tady teda dolů. Počkat, tady tudy musím jít. Ne, tamhle dolů. Jo, jasný. Jasný. Je to ono, že jo. Tak. Ale mohli by mi dát tyhle nějaký ty kreténi. Počkat. Jo, vezmeme to takhle. Vezmeme to takhle. Já bych mohl najít ty teleporn stones, vole. Teleporn. Teleport. Elko, dobrý, přibližujeme se, super, já bych to uložil za chvilku. Za chvilku to uložíme. A uvidíme, co se bude dít. Nebo respektive, co se stane. A do prdele, vole, oni už tam jsou kreténi. No nic. Tak, game, save. Tak, OK. 4. Tak, pojď, blbečku. Ty vole, to je hodně pěkný. Super. Beru, díky. Peníze, vole. Zase jenom peníze, ty vole. Tak. OK. Tamhle další, ty vole, pošlu, nebo to respektive, nevím, jestli tam je. OK. Jo, to je další, ty vole. Moment, vole, počkej, takže berem to takhle. Dobr! Super, 34, OK. Super, tamhle je další pošuk, ty vole, do prčic, vole, blbečku, vole. To mi je k ničemu, respektive, počkat, on je jenom malej, ne? On je jenom malej. Dobrý, tak super, super, a teďkonc co ještě, moment, hele, počkat, já tady mám experience 100, oh, mi je hovnu, vole, maximum life energy, to mi je k ničemu, ale tohle beru taky, vole, 100 experience, mana, hit points, ty vole, tohle jsem, začal jsem používat hodně manů, vole, to se mi vymstí, vole.
OK. Já mám už jenom 3 ty, 4 poslední ty rostlinky. OK. Tak, 4, to je jenom Lizardman, takže to by mělo být v cajku. Super. Jak seš na tom, blbečku? Ne moc dobře, ale zkusíme ho mečem. No i když... Hej, ty kreténe! Dobrý. Tak, super. Díky, kreténe. Tak jo, dáš mi něco tamhle, nebo nedáš, vole? Ty vole, jsem tě zmrazil, kámo. Prčic. Hovno, vole. Hej, můžu se... Hej, kde mám toho čtvrtýho, nebo tu invazi, vole, nebo co to je, vole? Do prčic. Tak, super. Já si myslím... to mi ale k hovnu, vole, protože tyva nebudu pít manu, nebo respektive ten na manu, když mám... Jsem to měl dát do many, vole, všechno, do piči, vole. Jak bych to věděl, vole. I'm checking everything is alright. I'm checking on... Yeah, I used to do... Bla, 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 bla. Glad to hear. Super, díky. Takže super, vole. Takže teď už mě pustí ven, ne, vole, blbec? Nebo nepustí? Hele, já se jdu vyspat. Ahoj, krávo. Já se jdu vyspat. Nebo bejku, to je jedno, vole. Akorát nevím, proč by měli krávu, vole. Respektive, proč by měli jenom bejka. Tak. Tak jako, samotná. No, to je jedno, já nejsem ten, vole, zemědělec, takže... Nevím, jestli ti stačí jenom kráva, nebo jenom bejk. Tak, pustíš mě ven, nebo ne, vole? Ty kundo, vole! Takže nepustí mě ven. Super, vole. Takže, Don Esteban. Takže já se potřebuji dostat sem. Tady nevím vůbec, co, vole, mám dělat. Tady teleport stones, vole. Takže já jdu sem, Bandit Camp. A jdem se podívat teda na tohleto, na tyhle ty tři. To počká, teleport stones. Jo, tak to zkusíme. Protože potřebuji stejně ještě za tím Donem Estebanem. Tak, Bandit Camp. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Já jich potřebuji 14. Já jich potřebuji 14. Moment. Za prvý ještě. Tady, Don Esteban. Zkusíme za Donem Estebanem. Kde seš, Estebane, vole? To potřebuji mluvit, ty vole, blbečku. Aha, on bude někde. Ale kámo, všechno ti prodám, vole, všechno ti prodám. Monte trade. Tak, kolik jich chceš? Ty vole, 134 mečů. 2000. Počkej, tak jsem na tom. Já tady zase na 90. Já potřebuji něco na manu, ty vole. Nemáš nic na manu, vole. Tady ne, to není. Ne. Wooden shield. Heleme se, ty vole, bych mohl vzít tady ten, vole. Počkej, tady si nechám, si pár si jich nechám. Aspoň tak 4. Tak. Ne, 4, jako 4, že jsem mu chtěl dát, vole. Já se posedu. Jo, takhle. A 5 si jich nechám, vole. Tak, 129, tady si vezmem štít. Tady si vezmem teda, ty vole, všechny, vole. Když budu brát štít. 11 těchhle těch, ty vole. OK. Co bych si mohl vzít? Počkej, co bych si ještě mohl vzít? Jak jsem na tom s tímhle mečem? Moment, jak jsem na tom s tímhle? Já mám tenhle ten. Dobře, má 80 poškození. Super. 80. Tady ten má 50, takže tam je stejně k hovnu. Takže já tam nic jiného nemám. Nebo lepšího nemám. Tak. OK, tady si myslím, že už nic lepšího nebude. Fajn. Tak, a ty máš sekirku. 72, 84. Ty kráso.
96. Jenže já nevím, jestli to, vole, jestli... Dobře, tam je to taky na to, na... Jestli na to je ten, jako mám schopnosti s mečem, tak jestli mám schopnosti i na sekiru. A to si myslím, že jsem nedělal, vole. To je ono, vole. 96, jako mohl bych si jednu vzít. 2,5. Ty vole, to si děláš, tak to jdi do prdele, kámo, to nechci, vole. 84, to je jako typ sekra, že jo? A já mám, to je přesně ono, vole. Ty máš ještě ale tady kuši, vole. 75, tak to beru. Jednu si vezmu. Yes. Protože já tady mám ten luk, vole, vyjebanej. A ten je dexterity, nebo piercing damage 10, ty vole. Tady mám sice 50 piercing, ale teda damage 50, ale nemám dexteritu na to. A tady na to je potřeba síla, takže si myslím, že ta kuše bude mnohem lepší než to, takže to vezmeme takhle. OK, prodám ti tady to. Jasný. Tak, trade. Jasně, že jo, super, díky. Co mě můžeš naučit? Sílu, smiting. OK, sílu, nemám ani těch 5, ty vole, no, tak to jsem v hajzlu. No nic, tak, jdem to teda vylepšit, respektive ne vylepšit. Tady, beru, to si píš. Tak, co jsem vzal ještě? Já potřebuji tu bariéru, vole, mrdanou, vole, tak to je v prdeli, vole. Počkat, je to tady? Vypadá, že jo? Jdem za Donem Estebanem, vole. Držbu. Ale jdi do háje. Tak jo, no. Ale nejseš Esteban, nejseš Esteban. Ty taky nejseš Esteban. Jo, tady seš Estebane, vole. Bla, tak. Dostal jsem... Co? Já jsem s ním měl jenom promluvit. To je celý. Ty vole, já potřebuji tohle, ale to je na píču, vole, protože já potřebuji required seal a mana root. Required seal. Počkat, vole, moment. Tady. Počkat, tady to... Ne... Ne... Tady. Your wisdom. There's something here about magic. This text is about magic spells. Já nevím, jestli mi to... Počkat, jako... Počkat, Groot... Receive permanent increase strange. Aha, alchymie na trojce. Ty vole. Dobrý, tohle bych mohl, tohle bych taky mohl. Hele, já mám tyhle tady, jenže já nepotřebuji toho, vole. Hej, ty už mi nic neřekneš. Je. Yeah. OK, jo, tady, Axe. Axe. Takže nic, vole. Ježíš, Maria, to tam rozběh, ty vole. Tak, moment. Takže tohle to teda... Počkat. Tak, tady máme teda... Tady nevím vůbec, vole. Tak to je v prdeli. Teleport stone, zatím nic. Fajn, tady někde, ty vole, by to mělo být, ale já nevím. Jako tady nahoru, vole, mám jít. Co to? Jo, to je zase to podělaná, vole, ta... Hej, ale do prčic takhle... Můžeš tam nějak skočit. Game, save, yes, ještě tady to teda projdu, nebo respektive neprojdu, ty vole, jsem zase ty vole... Hej, kreténe! Ty čuráčku. Hej, ale tohle je hodně rychlý, ty vole. Tohle je hodně rychlý. No, to je přesně ty vole. Dupr! Dobře. To je přesně ono, ty vole. Já budu potřebovat tady taky, ty vole, tu. No tak to mě poser, vole.
To je píči, vole. To je prostě píči, vole. Hej, kretene. No tak pojď, gůle, vole. To je přesně ono, já potřebuju... Do prdele, vole. Ty vole, kde seženu to, vole. Kdo mi může prodat, vole, magic... Ty píčo, tak to je v prdeli, vole. Tak to je fakt v prdeli, vole. Tak tam musím fakt jako začít hledat nějakýho kouzelníka, který by mi prodal ty vole ty. Jestli jich je, počkat, kolik jich má být? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Já potřebuji pět svitků, vole. A jeden jsem vyplácal ty vole, úplně zbytečně, vole. Do prdele, počkat, ne, já se ještě podívám, kde by to mohlo být. Tamhle dál, vole. To je ty vole zase v těch bažinách, vole, někde v prdeli, vole. To je zase někde v těch bažinách, vole. Jo, no tak. To je někde tamhle, vole, to bude, takže tady odsuď pryč. Tady odsuď pryč a někam do bažin. Nejspíš. No, to říkám. Hele, podíváme se semhle. Dobře, tady asi nic nebude, takže tady bych měl jít... Jop, tady by měl být nějaký chrám, tyva, nebo něco. Jo to... Počkat, teď jsem... Jo, aha, tak jo, takže jsem. No nic, hle, já se ještě... Jo. Super, takže save. Poslední uložení. Moment. Jo, tamhle někde. Jo, tady! Děláš prdel, ne? Kdy tady to jsem taky procházel tak nějak. Jo, to bude někde tady, ale já tady budu muset najít, vole, zase cestičku, vole, nebo někde něco. No to nebude to tamhle, že ne, vole. To si děláte prdel, ty vole, takže já budu muset... OK, vole, kreténi. Ta prdele. Ty kreténe! Tak nic, vole, tak počkat, jdem se na to podívat. Ještě teda naposled, levitace. Tak, super. Kam oni odešli? To je v prdeli, ty vole, tady to bude zase. Tak, počkat. Hej, kreténi! Kde jste vy, dementi, vole? Do prdele. Ne, počkej, já chci tady to. Si dáš prdel, ne, ty vole? OK, tak ještě jednou. Tak, OK, ale masičko mi je hovnu. Ale ty vypadáš jako živej, no, ale to je jedno. Naštěstí jsi mrtvej, i když vypadáš jako živej. Tak, a jdem se podívat teda do prdele, vole. Do prčic, no, tak jeden. Jedna, druhá, třetí. Ty kreténe! Děkuju. No a teď ty vole tady zase hledat nějaký vole píčoviny, vole. Nějakou cestu ty vole někam. Vypadá, že... Ty vole, to si děláte ze mě prdel, ty vole, tady zase budu procházet jak kokot, vole. Jde do hajzlu. Jak jsem jí do hajzlu? Já vůbec nevím, jestli jako tady... Ale kdybych to někde našel, ty vole, jenže ono to jako tady není, ty vole... Nijak propojovaný. No, tady je zase hovno, vole. Jdi do hajzlu. Ty píčo, vole! Tady mám plný hovno. Ty pičo, tady se to další kreténi vymrdaný.
Co za další vymrdaný kreténi. A tady je... Tyhle, tady jsou zase další vášky, ty vole, ještě navíc, vole, do prdele, vole. Jedna sebe nalákám, ty vole, miliardu, ty vole, těch. No, štíra, vole, dva štíry, vole, tři štíry, vole. Počkat, ty vole, kde jsem? Já jsem úplně někde v hajzlu, vole, do píči, když jsem se dostal, ale úplně... Hej, ty pičo, kam jsem se to dostal, ty vole? Hej, nebudete třeba bojovat proti sobě, vy kreténi, vole. Proč jenom proti mě, vole, čuráci? Jdi do prdele, kreténe. Ty vole, tady je fakt úplný hovno, vole. Hej, a jak mám, ty vole, teda zjistit? Hej, do píči, vy jste normálně vymrdaný čuráci, vole. Jo, já vím, ale jdi do prdele, vole. A killing, teda killing, vole. A dying není for cowards, píčo. Tyve, tady je další, vole, vymrdanec, vole, ale já jsem úplně kde v hajzlu, vole, už. Jdi do prdele, vole. Hej, já potřebuju... Počkat, počkat, počkat. Jo, hovno, vole. Ježišmarja. Hej, prostě, ty vole, já nevím, kam se tady odsud, kde se mám, ty vole, kam se mám dostat, vole, nebo kde to mám hledat, vole. Tady mi to taky nic neřekne, vole, do píči. Do prdele s tebou. To... Vole. Lizardi, vole, píču jsou velké daný. Tady jsem se dostal kam, ty vole. Jo, sem! No, samozřejmě, že je tady ta mana, vole, teda bariéra, vole, do píči. Jde do prdele, čuráku, vypadni. Takže jsem v prdeli, vole, takže budu fakt za prvý, vole. Počkej. A tak. Naštěstí, když... super, ty vole. Takže další bariéru. Mimochodem, budu muset sejmout, nebo sejmout, vole, asi, ale já to ukládat nebudu. Já tady skočím do lávy, protože to je úplně na piču! A nebo ne. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.